55krát Byron. A teďka, yes! Máme tady konečně. No přátelé, dneska mám dobrý den. Nejenom, že mě čeká premiéra filmu Spider-Man No Way Home, což je film, na který, pane bože, já to ani nemusím vysvětlovat, v době, kdy vy už sledujete tohle video, tak to už se muselo řešit úplně všude, to, co v tom filmu je, prostě, pane bože. A druhý důvod, proč mám dneska super den, je to, že tady pro vás točím tohle video z Brawl Stars, protože dneska se podíváme do shopu, tak jako za starých časů, trošičku si zaspomínáme. Koukal jsem, že jsou tady teďka brutálně výhodné oferky, a tak se do nich pojďme společně pustit. Věc, která se ale vůbec nezměnila, je to, že v každém videu vždycky zpravidla zapomenu zmínit svůj merch, takže ještě pro jistotu, pod stromeček už to sice asi nestihnete, ale chtěl jsem jenom zmínit, že ještě stále existuje a že ho najdete dole v popisku a nebo tadyhle nahoře na kartě. Pojďme se teda vrhnout do shopu. Nacházíme se teda v shopu, tady můžeme vidět, že je shop skutečně krásně rozsvícený, plný oferek, tak se na to pojďme vrhnout nějak postupně. Tadyhle máme oferky zdarma, těma bychom mohli začít, token doublery a potom novej pin. Modrých special oferek si nebudeme tolik všímat, protože nejsou tak brutálně zajímavý jako tyhle ty zlatý special oferky, protože třeba oferka hnedka tady po mojí pravici je jedna z nejvýhodnějších oferek, kterou můžete v Brawl Stars koupit. Za neuvěřitelných 25 korun totiž dostanete Megabox, 600 coinů a 250 powerpointů. A to všechno prostě za jeden doláč, za jedno euro, to je prostě 25 kaček, to je věc, která je naprosto v pohodě. Přihodíme ty powerpointy Bell. Cinklo to. 600 coinů je mejch, 250 powerpointů na Bell je mejch, 6 zbývajících itemů, takže máme tam 240 coinů, 9x Taru, 12x Mortise, 32x Tika, 39x Stua, 59x Ems a jednu věc k tomu, přátelé, a to je gadget. A je to gadget na Squeaka Wind Up. Další věc. 5000 coinů za 179 korun. To má teda pětinásobnou value a to znamená, že to je něco, co moje oko rozhodně zajímá. 5000 coinů je mejch a teďka, až zmizí tahle ta oferka, která už se mi započítala, už bys mohla zmiz? Jo, dobře, tak to s ní to bude trošičku složitější. Dále je tady special oferka, která má reálnou hodnotu 411 gemů. Jsou tam 4 megaboxy, 200 coinů a 150 powerpointů. Jenže v rámci tady té speciální nabídky si já můžu sehnat za krásných 169 gemů, takže do toho rozhodně jdeme. Přiřadíme ty powerpointy třeba opět Bell, protože je pozadu. Jdeme si teda otevřít ty megaboxy, opět 6 zbývajících itemů, to vždycky rád vidím. Máme tady teda 203 coinů, 10x Bellu, 12x Jesse, 13x na něho, 36x Edgara, 56x Mistra P a potom doufám, že uvidím točící se animaci. Tu bych teďka fakt chtěl vidět, ne, není tady, je to gadget na Lua Cryosyrup. V dalším megaboxu se nachází opět 6 zbývajících itemů, to už je vždycky symbol něčeho dobrýho, 243 coinů, 14x Daryl, 23x Ems, 27x Jean, 29x Penny, 58x Frank a teďka, přátelé, pojďme si držet klobouky, dáme si tam hudbu a je to gadget na Leona. Ale tak, gadgety jsou důležitý prvek ve hře, rozhodně se nebudu zlobit, když nějaký dostanu. Další megabox obsahuje 175 coinů, 12x Search, 13x 8-bit, 20x Jean, 31x Bow, 55x Byron a teďka, yes! Máme tady konečně spinning animation, je to Griff, jeden z úplně nejnovějších brawlerů, pokud se nepletu, a je docela hustý. Pokud jste mě viděli, že jsem komentoval nějaký eventy Brawl Starsový, komentoval jsem mistrovství České republiky z mobilních her a z Brawl Stars, tak tam se Griff objevil taky, už jsem se s ním setkal, viděli jsme ho, komentovali jsme to. A je to 8. z 8 epických brawlerů, který se ve hře nachází, což znamená, že moje kolekce epických brawlerů je kompletní. A já jsem strašně rád, že jsem si opět připomněl, jaký to je vidět a mít radost z té spinning animace toho brawlera. Takže tohle to byla velice úspěšný megabox. Jdeme ještě na další, protože tahle oferka ještě stále nekončí, přátelé. Tady máme 340 coinů Barleyho, Spikea, Mortise, Koletku a Boa bez žádného gadgetu nebo novýho brawlera. To nevadí, i to se může stát, protože teďka nás tady čeká poslední special oferka, která má reálnou hodnotu 865 gemů, což když se podíváme tady do shopu, tak to je něco kolem 1000 korun, což znamená, že tahle oferka je docela dost výživná, protože obsahuje 7 megaboxů, 1500 coinů a 300 powerpointů. Takže za 169 gemů si myslím, že z těch původních 800 něco je tohle dost výhodná koupě. Hodíme ty powerpointy rovnou na Griffa, když je to tady ten nováček v té mojí kolekci a jdeme si sebrat 1500 coinů,
300x Gryfa. No a teďka nás teda čeká 7 megaboxů. Jdeme na ten první. V něm se nachází 7 zbývajících itemů. Z toho mám docela dobrý pocit, přátelé. 238 coinů. Gold, Dynamite, Frank, Srdč, Jackie. A už nám to tady bliká. A to máme ještě 2 zbývající itemy. Přátelé, jako první věc. Squeakova Star Powerka, Chain Reaction a potom další svítící item by mohl být... Gadget. No, samozřejmě, že by to mohl být gadget. Ještě abych si přál něco jiného, že jo. Je to gadget na stůl a to Speed Zone. V druhém megaboxu týhle z té krásné special offerky se nachází 208 coinů. Dynamite, Griff, Nita, Nani, Koletka a k tomu gadget Let's Fly, který zařadíme Edgarovi. Třetí megabox obsahuje 258 coinů, Bula, Bibi, Colta, Mr. P, 8-bita. Třetí megabox, už jsem v tom zmatený, nevím, jestli ho svírám třetí nebo čtvrtý, 178 coinů, Rosa, Gale, Barley, Mr. P, 8-bit. Jedeme dál, když jsem šel pomalejš, tak tam byly docela lepší dropy, ale to nevadí, zase zrychlíme, 233 coinů, Jean, Piper, Colt, Crow, Bow, a teď to svítí a nic se netočí, je to Edgarova Star Powerka, Hard Landing. Potom další megabox, jeden už asi z posledních, ještě 2-3 bychom si určitě otevřít mohli, Coiny, Shelly, Mortis, Mr. P, Carl, Spike, další megabox, tenhle snad by asi actually fakt mohl být předposlední, 238 coinů, Tick, Bull, Sprout, Ems a žádnej special item, Barley nakonec a Token Doublery. OK, z oferek tohle to bylo všechno, tak jako tak, já mám ale teďka 10 000 coinů, takže se můžeme podívat do mojí Brawl kolekce, co bychom s těma coinama mohli dělat. Tady vidím Griffa, hodíme ho na dvojku, hodíme ho na trojku, na čtyřku, na pětku a dokonce i na šestku. To je dost pěkný takhle z fleku. A potom tady vidím Bell, tu můžu dát na sedmičku, na osmičku a na devítku. To ještě nestačí, ale ve finále je to jedno, když devítka už dávno není maximální power level. OK, máme nakoupeno teďka, ale jedna velice důležitá message. Přátelé, ruku na srdce. Určitě byste chtěli na téhle naší krásné planetě strávit ještě nějaký čas. Abychom tady ale na té planetě mohli žít dál, je potřeba jí taky trošku pomoct. No a od toho je tady tohle úžasné slovíčko recyklace. A obrovský problém, na který se zaměřil brand Ecolamp, sponzor dnešního videa, jsou elektrozařízení, protože spousta lidí vůbec neví, co s nima má dělat. Elektrozařízení od svítidel až třeba po elektrické hračky do popelnice na směsný odpad vůbec nepatří. Nejenom, že se v takové popelnici elektrozařízení vůbec nedočká recyklace, ale ještě navíc tím zatěžujeme životní prostředí. No a právě Ecolamp si pro nás připravil tuhle zábavnou hru, která nám pomůže s touhle problematikou. V téhle hře si vyzkoušíte sběr elektrozařízení, který najdete běžně v domácnosti. No a váš úkol je naprosto jednoduchý. V tomhle domě běháte po pokojích a hledáte a řešíte úkoly, které jsou tam schované. Budete muset prověřit funkčnost některých elektrozařízení, pokusit se je opravit a pokud se tak nepodaří, tak je budete muset odníst na sběrný místo k recyklaci. A jak teda poznáme, že daný elektrozařízení nepatří do té klasické černé popelnice a co s ním teda máme dělat? Takový výrobky odhalíte naprosto jednoduše. A to podle symbolu přeškrtnutý popelnice na obalu. Věřím, že už jste se s ním nejednou v životě setkali. Vašich vyřazených elektrozařízení se teda můžete zbavit například v elektroobchodech, když si jdete koupit nějaký nový výrobek, no a nebo ideálně přímo ve sběrném dvoře ve vaší obci. Ještě jenom pro jistotu dodám, za to, že se zbavujete nějakého starého elektrozařízení, samozřejmě nemusíte nic platit, je to zdarma. Ulevíte tím nejenom sobě a svýmu šuplíku, který se tím pádem trošku víc uvolní, ale zároveň i životnímu prostředí. Ještě jenom na závěr dodám, že hru si můžete zdarma stáhnout do vašich mobilů a tabletů, ať už v nich máte Android nebo iOS, a to bez registrace. Pokud vám tahle krátká vsuvka nestačila a chtěli byste se dozvědět víc, tak rozhodně navštivte www.ecolamp.cz, máte to jako první odkaz v popisku a já tímhle moc krát děkuju za sponzory dnešního videa a my se jdeme vrhnout zpátky do Brawl Stars. Jelikož se snažím tohle video pojmout trošičku nostalgicky, trošičku si jako zavzpomínat, tak to vidím dneska na Showdown, na můj nejoblíbenější event. To je prostě event, který pro mě vždycky bude takhle fakt jako takhle v topu a chci si tam vzít jedno z brawlerů, který jsem měl vždycky rád. Když se koukám na tuhle mapu, tak tady se úplně nabízí vzít si nějakýho throwera. Takže to bude taková krásná OG klasika. Barley. Marcelka je na scéně, Marcelka jede, pojďme se podívat, jak se mi tady s Marcelkou bude dneska dařit. Ještě jeden tak, to bylo potřeba, první Power Cube, tady vidíme Penny, jak si to tady, Penny se chce týmovat. Holka zlatá, já se s tebou týmovat nechci, ona fakt chce být kámoška, já se jí nedivím, že se mě bojí, já jako jsem samozřejmě děsivý, jakož to Marcelka, protože na týhle team up je, wow, yeah, tady je docela slušný sandwich, přátelé, teďka ne, ona sebere všechny ty Power Cuby. Tak to je, začíná to být děsivý, možná se s ní fakt budu chtít kámošit, hele.
Možná, že... Ne! Kolťáka tady máme, mýho oblíbence taky... Ne! Kdyby nestál. Kdyby nebyl úplnej tyrý, tak už jsem dávno v hrobě a roste na mě trávníček. Každopádně, teďka se tady fajtila dole pode mnou Ems s Bowem, tuším. Byl to Bow. A Ems samozřejmě přes zeď teďka nemá absolutně žádnou šanci. Já mám pocit, že je tady utlačená. Je utlačená, nemohla kam utíct, neměla kam. Teďka se tady sezónou společně poradíme s touhle s tou čestkou. A mohl bych z ní, jo, pikapnout čtvrtý Power Cube. No a teďka, nade mnou běhá Koletka. Já použiju svoji super abilitku, ona samozřejmě viděla, že jsem nabíjel dlouho, úplně zbytečně dlouho, takže stihla utíct, ale samozřejmě Koletky super abilitka by tady byla teďka hodně nepříjemná záležitost. Riko, nazdar, další OG brawler, vy jste si s Bádlem hrozně podobný, když jste v základu. To je vždycky brawler, který se mi hrozně pletl, když jsem začínal hrát brawl. A tady je to, tady je pořádně utlačený týpeček, já chci top 3. Já bych fakt chtěl top 3 z téhle hry teďka, protože s Marcelkou, nevím teďka, jak jsem tady, jaký mám šance tady u tohohle středu. Každopádně budu si tu Koletku tady udržovat teďka trošičku dál, protože se samozřejmě cítím ohrožený. Tyjo, ale já vůbec nevím, co od ní mám čekat od té holky už. Ale vůbec, já mám normálně strach, že teďka se úplně nabízí, aby mě tady někdo sandwichnul. Dobrý, tohle jsem přežil. Já teďka prostě musím naběhnout do středu a schovám se tady, počkej, fajty, showdown, počkej, skoro, pojď. Jako docela mi to vychází, yes, já jsem ty porazil, já jsem to zvládl a to jsem měl jenom 5 power cubů, což ona měla tuším dvojnásobek a vyšlo mi to na krásný první místo. Tohle to bylo docela o nervy, přátelé, tohle to bylo fakt dobrý. S touhle s tou peckou bych se s váma dneska už chtěl rozloučit, ode mě je to všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se skoukli a že jste se podívali na tenhle ten regulární upload, který je naprosto normální. Pokud byste chtěli víc videí, rozhodně mi o tom dejte vědět do komentářů, mě to udělá obrovskou radost, protože motivace není, přátelé, nikdy dost, rozhodně mi podpořte palcem nahoru a podívejte se na můj merch, který najdete dole v popisku. A pokud chcete, tak se podívejte na můj Instagram, který taky najdete v popisku, tam jsem o dost aktivnější než tady na YouTube, ale hodlám to změnit, přátelé. Blíží se obrovský věci, obrovský projekt. No nic, ode mě je to všechno, mějte se krásně a uvidíme se v březnu.